Dan Bárta zpívá, fotí vášky a cestuje. A taky píše. Pro Vltavu teď napsal 5dílné zápisky ze svých cest. Když došlo k tomu prvnímu lockdownu v březnu a v dubnu 2020, tak jsem byl vlastně z toho trošku jako zlomený, protože jsem si mimo jiné uvědomil, že kdyby to mělo trvat dlouho a kdyby ta pandemie měla být strašně vážná, tak se vlastně nedostanu k jedný ze svých zálib, a to je cestování. A vzhledem k tomu, že už je mi 50 a cestuju někdy od 25, tak už to bylo docela dost cest i zážitků, tak jsem si tak v rámci boje s tou nudou a depkou vytvořil takový sentimentální čertky z toho, co jsem viděl a zažil, a napsal jsem to do takových krátkých útvarů a ukázalo se, že by se to mohlo použít k tomu, že bych to případně autorsky načet a udělal z toho takový konzervičky. Jižní Indie, 2004. Kumily. Jdou, pořád jdou. A jsou jich tisíce a mračna. Chlapci, většinou v černém, v dhotý a košili, sem tam se zlatými ozdobami, prýmky, lemy, nitkami, kolem krku šňůru, šňůry s navlečenými žlutými a oranžovými květy, ve sportovní obuvi, v sandálech vyrobených z pneumatiky, bosy, po skupinkách i jednotlivě, ve dne i v noci jdou. Jdou do Sabarimaly, užít si nějakou skupinovou trachtaci s úpěnlivými prosbami, tranzem a možná i s halucinacemi. Cizincům a ženám vstup zapovězen, povídá mi jeden, kterého si dovoluji zastavit a vyslechnout. Mně to nevadí, jsem tu v jižní Indii jen tak, nepřijel jsem se osvítit a zpívat Prašan Sádra a v řece Ezebon se omývat šátkem lněným opása v bedra svá. Purán Bhagat a Gandhi prominou. Venezuela, Kostarika, Mozambik, Indie, Čína. Všude tam se podíváme v podcastu Dana Bárty. V podstatě jsou to takové věci, které se týkají setkávání s lidma tam, na takových uvozovkách, částečně služebních cestách, kdy jsem jezdil za váškama, anebo jsou to úplně staré věci, kdy jsem jezdil jen tak s báglem úplně jako backpacker na 6-12 týdnů po těchto zemích a tak jsem se tam tak jako motal a jsem tam něco zažil. Nelehkou službou předčasně poněkud neurotický Jackie prokáže svou legitimitu a oficialitu z náprsní kapsy umolousané šustákovky vytaženým, několikrát přeloženým papírem s oxeroxovanými obrázky roháčů rodu Odontolabis. Mister, I am guide big professor from Germany big university. Best guide here, dragonfly, no problem, mister, I know everything. Povídá smrtelně vážně a důrazně mě vyzývá, abych byl na zastávce tomorrow 5 o'clock morning. Tak jsem tam. Pokud máte pocit, že právě já jsem ta osoba, které chcete věnovat pozornost, a pokud vás ještě navíc baví autorské čtení a mluvené slovo, pak jsem se pokusil tyto dva své osobnostní rysy jaksi spojit v jedno a ve spolupráci s Českým rozhlasem Vltava načíst několik svých čert z cest, aby vám čas lépe utíkal. Dan Bárta, Nevinnosti světa. První povídkový podcast Českého rozhlasu Vltava. Poslouchejte na webu Vltavy, v aplikaci Můj rozhlas a na dalších podcastových platformách.